Měli jste někdy pocit, že vás zdržují domácí práce, že umývání nádobí, luxování, utírání prachu, praní prádla, věšení prádla, skládání prádla, někde dokonce i žehlí, takže žehlení prádla a mnoho dalších věcí, že vás to ruší a že vás to připravuje o drahocenný čas? Já jsem to tak dřív měla. A v tomhle videu s váma chci sdílet několik tipů, jak transformovat svůj postoj k těm opakujícím se rutinním domácím pracem, tak abyste se netrápili, když je děláte, ale naopak, abyste je na maximum využili způsobem, který ve vás generuje radost, spokojenost, lásku a rozšiřuje vám obzory. Já jsem původně tohle video chtěla udělat pouze do uzavřené skupiny k programu Láska je tvůj zdroj, protože hodně z toho, co s váma bude sdílet, se týká právě lásky plného prožívání. A rozhodla jsem se, že z toho udělám veřejný příspěvek, tak aby ještě víc lidí se mohlo inspirovat několika jednoduchými věcmi, které já dnes už používám, když se starám o domácnost a věřím, že to bude pomoc i pro vás. Chtěla bych říct, že dřív já jsem to tak měla, že ne, že bych dělala nerada péči o domácnost, mě to v podstatě jako nevadí mít nádobí, něco vařit, něco uklízet. Je to taková činnost, při které dám do pohybu tělo a zaměstnávám se manuálně, tak to je fajn. Ale hodně mi tam chodila ta myšlenka, že nedělám svoji práci. A tak občas jsem třeba to nádobí nebo nákup vykládala s takovým tím pocitem, tyjo, já tady ztrácím čas tím nákupem, tím umýváním, tím praním už třetí pračky a nemám čas na to, co je moje, co je ta moje práce. No a pokud se rozpoznáváte v tom, tak využijte něco z toho, co vám teďka poradím. Pro mě jedna z věcí, která mi pomohla v prvním kroku změnit náhled na tyhle manuální, rutinní, opakující se práce, které často zaberou poměrně dost hodin denně, obzvlášť když se staráte o domácnost, kde je víc než jeden člen, například vy, a když tam máte ještě partnera a dítě nebo několik dětí. A tak já jsem začala využívat ten čas k tomu, že jsem si během toho, co dělám tuhle manuální úklidovou práci, začala pouštět nějaký inspirující obsah. A to mohla být YouTubeová videa, vzdělávací audia, online programy, do kterých jsem vstoupila. Takže jsem vlastně během toho úklidu, během té manuální práce, využívala současně čas k tomu, že jsem poslouchala nějaký obsah, který rozšiřoval moje obzory. V podstatě jsem se učila současně spolu s tím a využívám to doteď, takže učím se během toho, co věším prádlo například. Ale možná to už vás napadlo a děláte to taky. Pokud ne, tak určitě doporučuji zapojit. Ale další věc, která je velmi silná a která nejenom, že vám rozšíří obzory, ale umožní vám úplně transformovat vaše vlastní vyladění, to, jak se cítíte, je zaměření vaší pozornosti při tom uklízení, skládání prádla, mytí nádobí a tak dále. Možná k tomu už nebudete chtít úplně poslouchat vzdělávací program, protože to bude vyžadovat víc vaší pozornosti. A sice to znamená, že vy například, když skládáte prádlo, tak ho skládáte láskyplně, s láskou. Mně tohle pomohla zvědomit Marie Kondo, což je taková světově známá Japonka, která dneska už žije v Americe a učí po celém světě, jak si zorganizovat domácnost, ale současně, jak mít ten prostor, ve kterém žijeme, naplněný tím, co nás podporuje a co milujeme. A ona má takový specifický způsob skládání prádla. A jedna z věcí, kterou do toho zahrnuje, je, že my tomu prádlu, anebo jakémukoliv předmětu, který držíme v ruce v danou chvíli, že mu děkujeme a že se ho dotýkáme s láskou. Takže ať už prádlo věšíte, nebo potom třeba prádlo skládáte, já už tady mám takhle připravený, složenou mojí huňatou šálu, tak do toho v podstatě tak přijde, já vám to budu ukazovat ve vzduchu, protože natáčím video, ale normálně by to bylo na stole, nebo na gauči, nebo na zemi, podle toho, kde skládáte. No a během toho, jak skládáte, tak současně vždycky pohladíte tu látku s takovou opravdu jako láskou.
a zaměříte svoji mysl na to, že děkujete tomu oblečení, že vás hřeje, že vás zdobí, že se v něm cítíte dobře. No a pochopitelně, pokud máte ve svém šatníku věci, které nemáte tolik spojené s láskyplnými pocity, tak ty je docela dobré vyřadit a nahradit těmi, se kterými opravdu budete cítit tu radost a lásku. To je součást učení Marie Kondo. Takže tohle, co vám ukazuju, ten láskyplný dotek, je něco, co můžete využívat nejenom, když prádlo skládáte, ale i když ho věšíte na sušák. My nemáme sušičku, takže věšíme na sušák, skládáme ze sušáku. A současně to samé, když třeba myju nádobí, tak i toho hrníčku, nebo talířku, nebo hrnce se dotýkám s vděčností za to, že z toho talířku můžeme jíst, z hrníčku pít, v hrnci vařit a prohlubuju tak lásku a vděčnost. A je to určitý způsob dávání lásky a prožívání vděčnosti. A když lásku dáváme, tak ji nutně i cítíme. Takže tahle změna úhlu pohledu nebo zvědomění určitého pohledu na předměty, kterých se běžně dotýkáme, nám pomáhá proměnit naše vnitřní naladění. Jo? Tak vy pak třeba luxujete koberec a namísto toho, že byste se zlobili, že vás to zdržuje, tak děkujete v duchu, anebo i nahlas tomu koberci, že díky němu máte teplejší podlahu a nestudí vás nohy a cokoliv dalšího, co vás napadne. A s tímhle přístupem, když budete nastavovat se nebo přistupovat ke všemu, co vás obklopuje, k celému vašemu domácímu prostoru, k židlím, stolu, skříním, všechny předměty, které máte v domácnosti, a budete se jich vědomě dotýkat s láskou a vděčností, tak to zcela zásadním způsobem změní to, jak se cítíte. A to je taková praxe lásky, kdy vy během rutinních, každodenních činností můžete kultivovat prožitek vděku a lásky nebo lásky plnosti i jako v těch nejjednodušších situacích. Tak to je tip, který jsem s váma chtěla sdílet. Napadlo mě to dneska, když jsem věšela to prádlo a hladila jsem ho na tom sušáku a v duchu mu děkovala a říkala jsem si, že tohle je něco tak jednoduchého, tak snadno se to dá zakomponovat do našeho každodenního života a tak zásadním způsobem to může vyladit naše vnitřní prožívání, že stojí za to, abych se o to podělila. Tak já doufám, že tohle video pro vás je inspirací. Pokud máte něco podobného, co využíváte, když uklízíte, když se staráte o domácnost, když vaříte, tak dejte vědět, podělte se i o svoje tipy. Dejte mi vědět, jaká je vaše zkušenost, co vás inspiruje. Tohle video můžete sdílet mezi své přátele. Další zdroje, ani ne tak k úklidu a k péči o domácnost, ale ke vztahům, k intimitě, a k tomu, jak se cítit v životě dobře, najdete na mém webu denisapalečková.cz. A navíc my jsme teď v období, kdy startují vánoční slevy na mnoho našich programů. Takže najdete za zvýhodněnou cenu online programy Tajemství šťastného vztahu, jak uspokojit ženu, jak se otevřít do vztahu, Láska je tvůj zdroj, kdy další běh bude opět v únoru, ale už teď můžete vstupovat a registrovat se nebo obdarovat někoho ze svých blízkých. A také budete moct vstoupit i do programu Jak žít své sny, který teď v těchto prvních spouštěcích dnech budeme mít za velmi zvýhodněnou cenu. Tak si to nenechte ujít, protože postupně ta cena pak bude stoupat. Ten program začne 1.1., ale když se do něj zaregistrujete teď, tak ho budete mít levněji a ještě získáte spoustu bonusů. Tak to jsou tipy ode mě. Mějte se moc krásně. Já vám moc přeju, abyste tu svoji domácnost naplnili láskou a samými krásnými pocity. A určitě se to hodí i protože je advent a myslím, že právě tahle doba je o takovém vnitřním usebrání a o tom plnění toho vnitřního prostoru naší energií. Tak se postarejme o to, aby ta energie byla krásná, zářivá a láskyplná. Mějte se moc hezky.